Ahoj, čau, Ana, zdarám vás dneska, vítám už třetího dílu ze hry Polda 2. Dneska jsme u Hybridaria a máme za úkol sám dostat. Tak mi jdem za tou hroznou babku. Ahoj! Dobrý poledne přeji, paní mámo. Pustíte mě dovnitř? Já jsem vízu. Vstup zakázán. Snad umíš číst, mládenče. Já ale opravdu potřebuju dovnitř. Policajte mám totiž číste. Podezření. No můžeš. Je to zapakovat. Já jdi do prdele, babu. Koukej, zmizek. Ale. Tady asi pršelo, seno je vlhké. A tady já prostě jen kuky. Tady asi nepršelo, seno je suchý. Asi je po návštěvních hodinách. Jasně. Suchý tady seno. Tady asi nepršelo, seno je suchý. Tak. Neumíš tít. Co tady udělat? Třeba sirky zapálit seno. A? Ne. Lupa? Připadám si jako Robinson. Snad to slunce vystrčí aspoň jeden paprsek. Co je? A nic. Proč ne? Lupa. Počkej. Minulý díl jsem to stalo, ježišmarja, já už to nepamatuju. Jo, vím, Hadřík. Jo, jsme chytří. Ta lupa byla trochu zašpiněná, tak jsem jí vyčistil. No jasně no. Teď to půjde. Dej mi to ještě jednu a už jim fláknu, bol. Aspoň jeden paprsek. Stačí mít naleštěný nářadí a hned to relí. Hoří! Hoří! Jste schovat? Radši se budu schovat za tu druhou kupku. O půl hodiny později, poté co se babka přijde. Co se babka přidávala? OK. Takhle, když jí nefunguje hasičák, to bude hasit asi hodně dlouho. Nechybej. Jdem rovnit. Tady co? Vidíte, jak je chytrý, jak je úžasný, když může, nebo jak je dobrý, když sledujete vlastně i dění celý hry, protože jsem takhle zjistil na hadřík, no. Co to bylo? Co jsme to dostali? Já to chci vidět! Větev. Vlez nahoru. Tak vysoko nevyšplám. Co tohle? Zajímej zlešením? To furt zajímá zlešením? Je, on tady padl to kýble. Počkat. Ani nevím, proč s tím lešením třesu. A počkej, tak to zapadlo, tak už vyleze. Tak ještě? Raději ne, další kymácení už by to starý lešení nemuselo vydržet. A my co hodíme? Dala. Snad se trefím. Jako malej jsem hrál basket. Je to tam. Jo. Ještě mi to ještě ne. Mi to ne. No to teda byla. Jízda. Je tam nějaký doktor a vypadá dost na zlobeně. Tam raději nepolezu. Třeba hadr. Nebo ho zjímem. Nebo injekcí. Chlás. Ne. Palí peněz? Lupka od banánu, já mám nápad! Ne. Funguje to! Jak chtěl doktor vzít ty moje těžce vydělaný peníze, uklouzl po té šlupce a dost ošklivě upad. Vypadá no, to s ním mít, dost špatně. To žve! Au. Hadr? Jo, nejsme tak blbí, co? A co to je? Našel jsem u doktora nějaký zvláštní. Oho, tak přištru jako. Co je tohle? Tohle. Sloní muž? Fuj, to je zase strašidlo. Ještě, že to nemůže chodit po ulici. Dobrý den. Dobrý den. Teda, no. Vy máte ale nos. Víte, jak velký potřebuju kapesník?
ani prostě rano mi nestačí. Původně jsem měl mít sloní paměť a takhle to dopadlo. Do smrti se mu budu vláčet chomot, jako příšera z vašeho nejhoršího snu. Jak víte, že se mi o vás dá? A nejhorší je, že paměť mám dynamou jako cenník. Zatím děkuju. Lidem. Teda, takhle si dobíjet baterky. Ne, pane. Prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Co to meleš, jakýho sklepa? A televize? Ne. Prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Ty vole, tak to jsem ti neměl, tak to jsem ti neměl. Chudák, ten mi moc nepomůže. Knihovna. Počkej. Co to je? Aha. To se zastrkává, takže... Počkej, takže to je zase nějaký vchod, ne? Jak se zastrkávají ty knížky? To mi i říkají kluci, že se tady něco zastrkává. Jo, ale jak na to přijde? Co mám zastrčit? Pět způsobů, jak... Příšit mozek. Příště ta... 21 důvodů, čtvrtý díl, třetí svazek. Je to jsou čísla! A jak na to přijít? Co je tohle? Přístroje, zkusíme na něj? Ne. Hele! Když jsem koupil CET, bylo mi 21 let. Co? Ale na slona to taky funguje? Když táta slon... Jo, počkat! Co máme získat čísla od nich? Tak moment, tak to já jdu nejdřív tomu blbcovi, ještě co říkal? Když jsem koupil CET, bylo 21. mi 21 let. Píšu si? Jdete jak tomu slonovi? Když táta slon má chobot 115 cm dlouhý a strýda slon má chobot 253 cm dlouhý, o kolik cm je teta slonice spokojnější? Škoda, že no nemám poluce taky na to. Počítadlo. Počkat. Tak ještě jednou. Já jsem zopne čísla. Slon. Když táta slon má chobot 115 cm dlouhý a strýda slon má chobot 253 cm dlouhý, o kolik cm je teta slonice 138? Spokojnější? Škoda, že nemám po ruce. To by mohlo být 138. Tak jo, 138 si píšu. Dál. To je rumcaž, ne? Ty vole. Nejdřív jenom tady. Když dva poslanci vykopou za hodinu před senátem dvě jámy a kopou dvě hodiny, kolik senátorů do jam spadne, když se do každé jámy vejdou dva vypasení senátoři? To je ale přístroj, ten dělá divy. Počkej, cože? No. Když dva poslanci vykopou za hodinu před senátem dvě jámy a kopou dvě hodiny, kolik senátorů do jam spadne, když se do každé jámy vejdou dva vypasení senátoři? 4. Přístroj, ten dělá divy. 4. Ty. Stobožky jsou na hypnozu imuní. Sakra, tak to je čára přes rozpočet. Ale... Řekl nám číslo 100, hele, zkusíme to. A tady se dáme. Ale ta stovka tam je, že jo? Takže jak to bylo? Nejdřív jsme měli 21, že ano? 21 důvod. Potom byl ten slon, ten měl těch... Jo, to jsou ty dva, to bylo nějak těch 130... Ale, 138, je to tady, máme to číslo. Dobrý, čtvrtý díl, jasně, 4 poslanci se vřekli senátoři. Stovka asi ne. Ta stanoška. A co? A ještě něco? Co je? To nevyšlo. Počkej, když se do každé jámy vejdou dva vypasení senátoři. Tak číslo 2? Nebo 4x 8. 12 opět a já Ludvík čtvrtý? Dvě čtyřky, jo? Ne.
To ne. Schizo, dva idioti na cestě? Ne. Ne. Čeká, šestní, osm. Potřebuji osmičku, sorry. Jo, osm. Jasně, za hodinu se tam vyjde. To jsem ale hlavička. No jasně, osm senátorů vlastně. Dva vypasení. Ježiš, co to je? Ahoj. Modrý mužíku, mohu se zeptat, co to tu provádíte? Já nesmím s nikým mluvit a s vám ani mluvit nechci. Aha. Hele, Idrán, tak to už vím. Je to zatím. Co já s tím? A kde? Co já s tím? No co asi? To se dělalo vždycky, ne? Kde je tady? Johal tady. To se dělalo přece vždycky. Takhle se mučilo. Aha, moment. Připoj hadici, no vidíš to. A dáme mu záhul hajzlovi. Postříkali. Modráka. Oh, jej. Sakra. To počkej, to vypnem. Vypni to! Pitomče! Zalepit? Sádrou, ne? Náplast! To funguje vždycky. A to je úplně dětská hádanka jako. Ale už by to mělo jít, ne? Tak uvidíme, jestli dáme no, uvidíme. Zeč nebo radši z prachu. Hahaha, ty oči! Přestaň se na mě sakra stříkat! Můžu se znamená, budu. No vida. Neboj. Nejste vy náhodou hrabě? Prej umíte psát? Jen se mi pošklebujte, takový rodokmen jako já nemá žádný na světě. To nemá. No, to nemá. Pochybuju, že bych znal někoho, kdo měl zamáhnu ingoust. Jen já mám totiž opravdu modrou krev. A nepřipadáte si trochu jako kalamář? Já vím, vždycky jsem měl vytříbený smysl pro humor. Ale no. Teď žerty stranou. Hrgučky, já sklep. Co děláte tady ve sklepě? Vysím na zdi, má vystrkují na celý svět svou modrou aristokratickou prdel. Ježiši Kriste. Vysím vám zimou trochu zezelenala. Tak to už je moc. Ach jo. Jsem tady, abych vyšetřoval tu včerejší lumpárnu v hotelu Růžová budoucnost. Tušil jsem to. Řeknu vám vše, co vím, jenom prosím, zachraňte Kachnana. Jakýho Kachnana? Jsem tu, abych... Já vím, to jste říkal. Kachnany kamarádu tu... Kachnan, takže Kachnaňáka, nebo co? Pomáhal jsem utéct, aby mohl zapálit ten hotel. Takže... spolupachatel. Mluvíte, život zde ani není životem. Jsme tu úplně izolováni a doktor nás používá na své experimenty. Většina z nás ani nikdy nebyla venku za zdí. A Kachna minulý týden potkal u plotu toho cizího chlapíka. Cizího chlapíka? No, toulá se tu kolem chlapíka. Dal se s Kachnanem do řeči, no. Ten pak přišel za mnou, že má plán jako utéct, no. Tak víte, zatím každý, kdo utekl, nedojel daleko. Každý z nás hned všimne a pro doktora je hračkou vypátrat, zda tudy náhodou neproběhl takový pán s chobotem, nebo... Vemte si třeba stomošku, jak ta asi splyne z davem, že? To je fakt. Na úspěšný útěk jsme potřebovali peníze, hodně peněz, abychom se dostali z doktorova dosahu. A ten cizinec vám je nabídl. Přesně tak. Stačilo jen zapálit ten benzín a mohli jsme být volni. Kachnan to bral. Já se bál rizika. Uprchlíky, které doktor chytí, nečeká nic dobrého. Buď sklep, nebo cirkus. Cirkus. Mluvil jste o cirkusu. Vysvětlete mi to. Doktor si občas přivydělá, když někoho z nás prodá jako hybridního exota. O to logicky to vybral taky. Chudá Kachnan, teď se mu lidé budou posmívat až do jeho smrti. Odporná představa. Myslíte, že ten pan Kachnan jo, teď určitě. Vystupuje v cirkuse? Přesně tak.
Už to vidím. Já potřebuji na velkou. Stroskotal na pustém ostrově. Vypali ho kachny. To je blbec. Určitě spí v koci se zvířaty a kdo ví, jestli ho vůbec krmí. Znáte ten cirkus? Víte, kde ho najdu? Bohužel. Jediné, co vím, tak principálem je tam bratr našeho... No, tím pádem už se nepotřebuje na nic ptát, že jo? Tak zatím děkuju. No, co jsme chtěli? No, už to má probrá. Doktor už nic nemá. Lé, lupa, ne. Hlavička adrenalinu, čistící pasta... Adrenalin. Ne. Počkej, injekce! Našel jsem tu dvě injekce, jednu prázdnou a druhou s nápisem ale. Uspávadlo. Uspat až si někoho nepotřebujem. Naplň adrenalinem! Naplnil jsem injekci. No, protože to by mělo probrat, logicky, ne? Koukej, dobrý ráno! Pacholku. Hele. Tak jsem o vás slyšel pěkný věci. Teď však spěchám do cirkusu, prej tam mají novou atrakci. Příjemnou zábavu. Možná byste mi mohl poradit, kde dnes vystupujou. Chlape, já nevím, co tu pohledáváte, ale váš cirkus mě vůbec nezajímá. Mohl byste mi pomoct, asi jsem se poranil, nemůžu vstát. Vám by tyrané pomůže. Tyjo, dobrý Poldo, dobrý pan Kráci. Sakra, vyklopte, kde je ten cirkus? Jo, nikdy. Nikdy? Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá. Ježišmarja. Neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Čivo. Klid, prosím, ušetřete mě. Cirkus Lunetik stojí asi kilometr dál po silnici, kterou jste přijel. Vidíš, že to tak jdem, ne? Pojďme odejít. Zevnitř byla záklopka, tak jsem ji uvolnil. Žáš prděl ještě, ne? Ono to ještě furt je. Tady, mám ho, je do cirkusu Lunetik. No a tím pádem se tady loučíme dneska a příště si dáme Lunetik. OK. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte mi nějak vědět. Pokud byste chtěli, aby se mě to změnilo, napište mi to do komentářů nebo na Google+, nebo na moji facebookovou stránku. Prostě budu rád, když se nějak ozvete, dáte mi vědět. No. Napříště se máte na co těšit, ten Lunetik mi o tom jak už se říkali, ale sám nevím, takže to bude pro mě něco novýho. No a to něčeho mějte krásný zbytek dne nebo večera, podle toho, že se na mě díváte. A ahoj!